Tak trenére, jak se ohlížíte za čtvrtfinálovou sérii proti Vrchlabí? Co podle vás sérii rozhodlo? Těžká série. Vrchlabí jako nováček, výborná sezona. Základní část, čtvrté místo. Měli tam hodně kluků, kteří byli vyloženě takové ty playoffové typy. Takže si myslím, že ta série měla všechno, co má mít v hokeji. To znamená různé kontroverze, pošťuchování, slovní výpady. A byla to opravdu bitva, válka se vším všudy a myslím si, že jsme nakonec po právu zvítězili, když všechny ty zápasy byly vyrovnané, ale myslím si, že rozhodla taková ta i šířka našeho kádru, to, že jsme si myslím měli lepší fyzickou kondici a že nakonec přece no, si myslím, že ten kádr jsme měli v průměru kvalitnější a že jsme nakonec je, dá se říct, utavili, že jsme těch sil měli více a jsme rádi, že to nemuseli do sedmého zápasu. V základní části jste proti sobě sehráli dvě utkání, zároveň každý klub má k dispozici video. Je vlastně možné na soupeře vymýšlet něco nového? Tak snažíme se o to, ale je pravda ta, že pokud jsou to nové věci, tak někdy se to do kluku hůře dostává. Pokud to není častěji opakovaná věc, tak v tom presu toho utkání, v tom stresu si málo kdo na to třeba vzpomene, nebo ne všech pět lidí je schopných to zrealizovat. Takže většinou se pak už soustředíme na sebe a na tu hru, na takové ty detaily, co jsme v podstatě chtěli hrát celou sezonu, aby jsme to dělali co nejlépe. A hodně je to samozřejmě kor v play-off o osobních soubojích. Kdo vyhrává osobní souboje, tak většinou v těch utkáních má navrh a vytváří si víc možností, víc šancí a tím pádem má větší šanci v tom utkání uspět. Bylo ve hře Vrchlabí něco, na co jste hráče speciálně upozorňovali? No tak oni měli, myslím si, výbornou přesilovku, takže jsme se snažili hrát na co nejméně vyloučených, což se nám někdy dařilo lépe, někdy hůře, ale měli tam ty zkušené hráče na vrchu, jako obránce Tomáše Linharta, Tomáš Nouza, Martin Heřman, takže to jsou všechno kluci v podstatě ošlehaní extraligou a velmi zkušení, takže si to uměli dát a uměli zakončit. Byli velmi, velmi nebezpeční i v tom, že kromě přesilovek měli takové velmi rychlé otáčení hry, chodili do takových rychlých kontrů a byly zápasy, kdy zvláště v tom úvodu ještě jsme nebyli jak kdyby vtaženi tak do té hry, nebo měli jsme, jak kdyby jsme čekali, co s námi udělají a měli tam hodně přečíslení a právě po těch kontrech, což nás podrželi naši golmani, ať chytal a jak se říká Mladěch, Malkič nebo Gábič, tak oba si myslím, že podali velmi, velmi dobré výkony. Každé playoff píše příběhy. V sérii s Vrchlavým zářil útok Klímek, Kucharčík, Půček. Těší vás to o to víc, že se jedná o odchovance klubu? Tak samozřejmě, že nás to všechny těší, že dá se říct, ne konečně, ale prostě kluci byli trpěliví. Zvlášť Dan Klímek neodehrál základní části tolik utkání. A je to super, že tu šanci, většinou ten hráč mladší si na to musí počkat, Dan si na to počkal, velmi dobře pracoval na sobě v těch tréninkách navíc a pak tu šanci čapl prostě tak, jak měl. V základní části měl třeba šance, nedal góla, takže se sestava zase protočila. Nicméně my jsme o jeho kvalitách věděli, věděli jsme, že když by měl hrát, tak zároveň je to hráč do přesilovky, protože má výbornou střelu. Že v podstatě, když se ta změna dostal se do sestavy, tak šel hned na přesilovku a bylo vidět, že prostě ty své zbraně v pravý čas vytasil a byl velmi tomu týmu prospěšný. A vyzdvihl bych tam úlohu i naší legendy Radima Kucharčíka, který si myslím, že úplně super ten útok spojil a těm klukům poradil. Pěkně si je ošefoval, dobře je vedl a z toho pak vzešlo, že opravdu oni byli, dá se říct, náš takový nejnebezpečnější útok, který navíc i gólově prosazoval. Jak jsou ti kluci? Zvládli ty těžké zápasy ve druhém prodloužení? Šimon Jináček, nádherně našel Dana Klímka. Jsou ti kluci takový chladnokrevní, nebo z čeho usuzujete, že to vyplynulo, že zrovna to ti kluci to rozhodli?
A tak to je, to mohl rozhodnout kdokoliv jiný, že těch šancí tam bylo více, takže ono k té akci ani nemuselo dojít, ale co je tak známý z dorostu prostě dlouhou dobu, tak tu hokejovou v sobě mají a myslím si, že ten mladý kluk si to až tak tu tíhu toho okamžiku neuvědomuje a prostě to řeší instinktivně a když se ta šance objevila, byl to i souběh samozřejmě náhod, Šimon nastřelil hráče, ten puk se mohl odrazit jinak, mohla ta situace vyplynout, být jiná, ale takhle prostě to je hokej, na tu šanci musíš být připravený, ten puk se k němu odrazil, zachoval, dá se říct, chladnou hlavu a našel Dana, který to skvěle uklidil a je to samozřejmě tím, že oni opravdu těch utkání spolu odehráli tady v té mládeži spoustu, hrávali v Lajně ještě s Michalem Matyjaškem, Roman Puček, Dan Klimek a v obraně hrávali s Tomíkem Ondračkou a říkám těch utkání, co spolu odehráli, jak na přesilovkách, tak při 5-5 tady se to hrálo vždycky na protože nás moc nebylo, nebo kluků moc nebylo, v těch dorostech juniorkách, tak trávili 30 minut na ledě, což si myslím, že jim pomohlo, že se vyhráli a ví o sobě, takže já jsem v to i tak doufal, že když se takhle, že ty obrany se protáčí a když se to takhle podaří, že tam ti mladěši budou, že by z nich něco mohlo vypadnout, no tak samozřejmě jsme měli radost, když jsou to kluci, kteří tady prošli tou mládeží a jsou to jako odchovanci. Poslední utkání jste se hráli v neděli, semifinálový soupeř z Jihlavy hrál ještě v úterý, považujete za velkou výhodu, že jste mohli o 2 dny déle regenerovat? Tak tam každý den se počítá, zvláště my, když jsme z jednoho koutu republiky a vrchla by z druhého, takže ty přejezdy tam byly a jsou náročné. Naštěstí nám bylo umožněno jet vždycky o den dříve, takže jsme se na ty utkání mohli nachystat, ale i tak samozřejmě ta cesta plus samozřejmě ty zápasy berou spoustu sil a já si myslím, že by to mohlo být někde vidět. Na druhou stranu Jihlava vlastně jako čtvrtfinalista dostala se do první čtverky, takže nehráli to předkolo, což si myslím, že teď, že odehráli 7 zápasů v jedné sérii, tak nemyslím si, že by je to nějak poznamenalo, že by měli méně bruslit, méně hrát do těla, že by nějak odcházeli fyzicky, to si nemyslím. To možná by se projevilo někdy, kdyby to šlo taky do 6-7 utkání, byly tam nějaké prodloužení, tak je možné pak, že se to nasčítá, ale rozhodně si nemyslím, že se nějak projeví v prvním ve druhém utkání to, že by Jihlava měla méně sil než my. Obecně, jak se na semifinále s Jihlavou připravujete? Tak někteří kluci byli pomlácení, stálo to hodně sil, takže v podstatě 2 dny měli kluci volno, aby si odpočinuli, aby načerpali i psychické síly a samozřejmě ten druhý den už byli někteří v kabině, už šlapali na kole, byli i na ledě, ale sraz jsme měli vlastně až na středeční trénink a myslím si, že to splnilo účel, že ta chuť se porvat do toho finále je v tom manšaftu velká a myslím si, že ta série by mohla být hokejová, mohli by jsme vidět strhující bitvy a já věřím, že v nich nebudeme tahat za kratší konec, ale šance si myslím, že jsou 50-50, kdo se líp vyspí, kdo se líp na to připraví, tak bude mít navrh, ale očekáváme velké bitvy a věřím, že se o to porvem a že budeme úspěšní. Začínáte venku. Jihlava skončila po základní části v tabulce před vámi. Dá se říct, že Dukla je favorit? Tak podle tabulky by měla být favorit. Hrála celou dobu, dá se říct, v té první čtverce. Hráli velmi dobře. Mají pole tehdy tam, já nevím, 9 sezon trénoval Petr Vlk, který tam odvedl velký kus práce a postoupil s Jihlavou do extraligy, tak mají na postu trenéra Viktora Ujčíka, který myslím si, že trošičku přehodil výhybku, že ta Jihlava hraje momentálně víc dopředu, víc ofenzivně, víc forčekují a tím pádem si vytváří víc gólových šancí a jsou velmi nebezpeční. Takže samozřejmě v dnešní době videa budou mít oba soupeři sebe nastudované, takže tam pak akorát, kdo to bude schopen lépe realizovat nebo najít ty skulinky v té hře toho soupeře, tak bude úspěšnější.